Ahoj, já jsem Káťa, je mi 18 let, do školy chodím do Hradce na gympl a bydlím v Kostelci nad Orlicí a teďka vám o sobě něco řeknu. Jím zásadně jenom maso. Nic jiného bych v životě nesjedla, fakt jenom maso. Jedna z věcí, kvůli kterým je na mě můj otec velmi hrdý, je moje parkování. Je to opravdu na úrovni. Nedovedu si představit, že bych mohla spát někde jinde než doma. Vždycky poctivě doma u mě v postýlce. Nikdy ne. Jedno z mých vůbec nejlepších vlastností je to, že vždy a všude chodím včas, v klidu a nikdy nikam nemusím spěchat. Ráno mám vždycky největší problém s tím, že nevím, jaký si mám vzít boty. Děda, který dneska vezmu tyhle ty, nebo tyhle, já fakt nevím, a jo. Moje prsty nejsou vůbec ohebný. Já prostě nelomnu je ani o milimetr dozadu. A prostě je to úplně na ní. Je, to se tady opřel, viděl hezky nahoru. Jedna z věcí, kterou fakt nesnáším, je hudba. Vůbec nic to se mnou nedělá, nezačnu tancovat, když slyším hudbu a vůbec mě hudba nezajímá. Jedna z věcí, kterou na sobě fakt miluji a miluji i moji kamarádi, je moje úžasná, skvělá paměť. No, okay. Jo, ale jo, jak jsme se domluvali? No, to se pamatuju, jasný, včera. Já už jsem si říkala, že já to nejdu. Jo, jo, já už mám být, jo? Jo, na ty? Jo, jsem ti radila, aha, no, tak já už jsem, na ty tě, no, ahoj. Pořád se připravuju do školy, prostě já si nedokážu představit víkend, kdybych se neučila. Ne. Ježiši. Do školy chodím. A moji kamarádi, ne, jednou, jednou z věd, nějaký pořádný stejček prostě, fakt, ne, fakt, fakt, pořád.